Ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Amen. Pokoj Kristův ať zůstává vždycky s vámi. Milý biskupe Tomáši, milí bratři kardinálové, biskupové, kněží, jáhni, řeholníci a řeholnice, vážení hosté, milí bratři a sestry přítomní zde v katedrále, na náměstí, v kostele na nebevzetí Panny Marie, i spojeni s námi prostřednictvím televize Noe a Rádia Proglas. Všechny vás srdečně vítám. Sešli jsme se ke slavnosti Boží lásky, která provází Kristovu církev po staletí a pečuje o ni tím, že jí dává stále nové pastýře. O nového pastýře pro plzeňskou diecézi jsme vytrvale a s důvěrou prosili po mnoho měsíců. A nyní ho máme mezi sebou. S radostí jsme přijali jeho jmenování, s důvěrou, že Bůh vyslyšel naše prosby a dal nám opravdu dobrého pastýře. A nyní nastala chvíle, kdy tento nový pastýř přijme biskupské svěcení a bude tak včleněn do nepřetržitého proudu biskupů, který prochází dějinami od apoštolských dob, ano, jak věříme, od samotných apoštolů. A potom přijme odpovědnost za diecézi, kterou mu po téměř 23 letech její existence předávám. Proto vás všechny prosím, abyste tuto posvátnou liturgii, kterou začínáme, doprovázeli v hlubokém soustředění svými modlitbami a uvědomovali si tak současně i svůj důležitý podíl na této historické události. Carissime, milý Tomáši, dovol, abych na začátek této slavnostní liturgie poděkoval otci biskupu Františkovi, tvé nové diecézi, ale také i městu a všem institucím, které tuto slavnost připravili. Je to právě symbol onoho poslání, které přijímáš být biskupem církve, která do svého obětí přijímá nejenom všechny pokřtěné, ale přijímá každého, kdo ve svém svědomí hledá pravdu a chce žít podle principů. A máme-li mluvit o těchto principech, pak vlastně si uvědomujeme, že dnes slavíme svátek svatého Pia V. a bude ti předána genealogie biskupů a tam také mezi těmi, kteří jsou v tvé genealogii, je světec dnešního dne Pius V. Byl jsem pochválen příslušníkem vojenské duchovní služby, kterou si zakládal, a přítomná armáda nám říká, že zde je symbol té nejhlubší spolupráce mezi církví a společností. Protože to je služba, která vyžaduje vše. Vyžaduje tedy i onu schopnost z lásky k člověku dát svůj život. Ve velikonoční době a tak tajemství Eucharistie, tajemství velikonočního beránka je toho dostatečným svědectvím. Dnešní den také slavíme svátek zemského patrona svatého Zikmunda. Připomínám to proto, že je to zásluha Otce vlasti a arcibiskupa Arnošta z Pardubic. Ale ten náš největší zvon, svatý Zikmund, mlčí. Má potíže se srdcem. Mlčí, to znamená, že asi nás napomíná, že příliš mlčíme, aniž bychom chtěli hovořit do kompetencí politiků, vědců, hospodářů, ekonomů. Ale měli bychom právě připomínat ony principy, které vyjadřuje 15 tajemství posvátného růžence, který rozhodl ve chvíli, kdy Evropa se cítila být na konci se svými silami,
politicky i nábožensky totálně rozložená. Tak kéž ta tvá výchova, kterou si prošel, prošel si touto výchovou v rodině, proto patří také náš dík tvým rodičům, přítomné mamince, sourozencům, ale patří armádě a asi máš za úkol, aby si do církve vnesl více disciplíny a více smyslu pro poslušnost. Ne, nemyslím o onu poslušnost předpisů, ale onoho ducha poslušnosti, který jde ve stopách Ježíše Krista. To je to, co potřebujeme. Méně slov, ale více činů. Je krásné počasí. Poděkuji za něj. Poděkujeme společně rodákovi tohoto města, našemu předchůdci, mohu říct s kardinálem Miloslavem, kardinálu Beranovi. Ale určitě všem občanům Plzně, protože toto město vždy vědělo, na které straně má stát. Kéž ti to připomíná svatý Vavřineček, kéž ti to také připomíná rok 1953. Tak krásné počasí nebylo v listopadu 89, kdy jsme na tomto náměstí stáli. Kéž tedy ti patron vaší diecéze, který zaplatil životem za to, aby diecéze měla dobrého pastýře, vždycky pomáhá. Kéž ti dá potřebnou odvahu, kéž ti dá sílu. A nyní tedy do slov, ale přistupme k práci. Nejdůstojnější otče, diecéze plzeňská vás žádá, abyste posvětil kněze Tomáše Holuba k biskupské službě. Máte apoštolské pověření? Máme. Ať je přečteno. Franciscus Episcopus Servus Servorum Dei, Director Filio Tome Holub, Ecclesiae Diocesis Regine Gradescensis, Actenus Secretario Generali Conferentiae Episcoporum Republice Ceche, Necton Curioni Porreciae Sanctorum Petri et Pauli in Urbe Vyšehrad, Electo Episcopo Pilsnensi Salutem et Apostolicam Benedictionem. Pro sumo apostolico, quo fungimur, munere de omnibus ecclesiis particularibus solliciti, censeemus apte providendum sediciosi Pilsnensi, vacanti per renunciationem venerabilis fratres Francisci Radkovski. Coniam tu directe fili, claris dotibus ornatus, rerumque postularium ecclesiam nationis tue abunde spiritus, audita congregazione pro episcopis, Idenos Videris, qui eidem preficiaris. Apostolica egitur nostra potestate te nominamus episcopum Pilsnensem, cum tis cum iuribus et obligationibus. Permittimus ut ordinationem extra urbem Romam accipias, a quolibet catholico episcopo, liturgici servatis legibus atque permissis catholice Fidei professione iure que rondo fidelitatis erga nos et nostros successores secundum sacros canones. Mandamus in super in hec ut hec lit obire tuas maxime impendens vires in promovendam pastoralem curam familie que prima est via ecclesiae. Paraclitis spiritus quoque dona te et istam carissimam ecclesialem communitatem in directa Republica Ceca
Jupiter Sustinian ac Letificent. Datum Rome apud Sanctum Petrum, die decimo secundo mensis februari, anno domini, bis millesimo decimo sexto, jubileo misericordiae pontificatus nostri tertio Franciscus. František, biskup, služebník služebníků božích, milovanému synu Tomáši Holubovi, knězi diecéze Královéhradecké, až dosud generálnímu sekretáři České biskupské konference a faráři farnosti svatých Petra a Pavla na Vyšehradě, vyvolenému za biskupa plzeňského, pozdrav a apoštolské požehnání. Protože z povahy nejvyššího apoštolského úřadu, který zastáváme, máme péči o všechny místní církve, soudíme, že je třeba postarat se náležitě o plzeňskou diecézi, která po abdikaci ctihodného bratra Františka Radkovského postrádá biskupa. Protože ty, milovaný synu, jsi obdařen skvělými vlastnostmi a také máš velké zkušenosti v pastoračních a církevních záležitostech tvého národa, po vyslechnutí názoru kongregace pro biskupy je zjevné, že jsi vhodný k tomu, aby z této diecézy stál v čele. Proto tě ze své apoštolské moci jmenujeme plzeňským biskupem se všemi právy a závazky, které z toho vyplývají. Svolujeme, abys přijal svěcení mimo město Řím s rukou kteréhokoliv katolického biskupa při zachování liturgických předpisů. Poté, co složíš vyznání katolické víry a přísahu věrnosti nám i našim nástupcům, jak to předepisuje kanonické právo. Dále stanovujeme, aby s tímto dopisem byl seznámen klérus i lid této diecéze. Vybízíme je, aby tě ochotně přijali a zůstávali s tebou trvale spojeni v jednotě. Tobě pak, milovaný synu, na přímluvu neposkrněné Panny Marie vyprošujeme hojnost nebeských darů, abys s jejich pomocí den za dnem byl schopen co nejlépe zastávat biskupský úřad a věnovat všechny své síly rozvoji pastorační péče o rodinu, která je první cestou církve. Rovněž svatý duch, který je naším zástupcem a pomocníkem, ať stále svými dary pomáhá tobě i milovanému církevnímu společenství v České republice a naplňuje vás radostí. Dáno v Římě u svatého Petra dne 12. února léta Páně 2016 v jubilejním roce Božího milosrdenství ve třetím roce našeho pontifikátu. František.